vás by byla přijatelná tato varianta, že jsem vyzval jsoucí koaliční strany, aby se pokusili utvořit teda tu menšinovou koalici a samozřejmě na pozadí jednání o eventuální podpoře a podmínkách této podpory se stranou, která dostala druhý největší počet mandátů. Taková formulace by... Pane prezidente, pokud budete akceptovat můj návrh na mezikrok, budu já akceptovat s těžkým srdcem návrh na tuto formulaci. Ale skutečně považuji za nezbytný mezikrok. Vy si přece nemůžete nechat svalovat každou svoji větu Václavem Klausem. Tady ten spor, kdo je učitel a kdo je žák, se konečně zaplať pambů vrací do listopadu nebo prosince 89 a je to tak dobře. Pro Boha vás prosím, nenechte si schvalovat každou svoji větu a formulujte větu, kterou vy sám považujete za rozumnou. Než vyslovíte definitivní soud, navrhuji tuto formulaci. Rozhodl jsem se pozvat ke kulatému stolu předsedy čtyř demokratických stran, abych vyslechl jejich názory na současný stav politické scény. To je věta, která vás k ničemu nezavazuje. Je to věta, která odkládá vaše rozhodnutí a tuto formulaci, kterou jste mi teď přečetl, o jeden den. Já si myslím, že i Bůh vytvořil svět za 7 dní a nikdo od vás nechce, abyste překonal jeho rekord. Ano, já samozřejmě můžu tady říct, že jsem se rozhodl pozvat je na tuhle schůzku, ale ty tři trošku zaskočím, protože o žádný takový schůzce jsem s ní nemluvil. Já jsem mluvil teď s Honzou, když odjížděl, on s touto schůzkou je ochoten souhlasit. Když zavoláme Josefovi, bude s ní souhlasit taky. Já teda navrhuji tento postup. Já bych se odskočil zatelefonovat Klausovi, protože se mi zdá, že s váma jsem o tom mluvil, vy jste o tom mluvil s Kalvodou, přinejmenším Luxe a Klauze musím předem varovat, že je chci pozvat, než je veřejně pozvu. Co když nemají čas, co když nepřijdou a tak dále. Ale myslím si, že je čas, kdy je potřeba ukázat pevnou ruku. Můj názor je, že teď je možné obnovit vaši autoritu z počátku občanského fóra. Tento okamžik se nevrátí. A pokud se budete dotazovat, jestli smíte pozvat, tak je to vlastně příklad toho, že autorita prezidentského úřadu by byla snížena. Prezident se neptá, zda smí pozvat. Prezident zve, pane prezidente. Já mu zavolat musím. Nikoli proto, abych žádal jeho souhlas s tou schůzkou, ale přinejmenším, abych mu ji vyjevil dřív, než se o ní dozví z televize někde. To je skutečně trošku podraz. V čem je ten podraz? Masaryk říkal, že demokracie je diskuze. Pro vás může být nesmírně inspirativní poslouchat jako nezaujatý soudce, co si tady ty čtyři předsedové před vámi a vám řeknou. Proč se vzdávat této možnosti? Je to příležitost, která se nevrací. Vy máte svaté právo toto udělat. Masaryk by je pozval, pane prezidente. Dáte mi ještě jednu becherovku na závěr. Ne, já bych poprosil vašeho kolegu, když jsem dostal. Ježiš, já jsem, pardon. Já to umím taky. Malit. Děkuji. Víte, kolik becherovek, pane prezidente, my jsme vypili v autobuse. Autobus jel na dvě pohonné hmoty, na naftu a na becherovku. Mluvím, že tam jsou jen 4, takže to je dobré znamení, možná nemusím vyhlašovat nic.